Здравствуйте! Здравствуйте! Ano, máme novou funkci. Počkej, šuklíně. Kuchař, dobrovolník. Počkej. Tamhle je, řídíš dobrovolník? Počkej, šuklíně. A Táňa, nedobrovolně, ale taky je tu. Co? Já teďka dobrovolně. Jsi dobrovolně? Jo. Já akorát nejsou ráno schopna se probudit. To tam nechce, můžu natáčet. Sama ho. Co je to? To nie je trum. A řídíš dobrovolně. To vodka, da? Je z vodka. Suzdal, suzdal, vodka, suzdal. Muzeum. Kompromitující materiály se nejtočejí. Ta má vodu, to je jenom jako. To jenom jako. Nět. Da, možno. Já. Spasíba. Nebyla to voda, byla to vodka. Smirnov. Finland. Finor. No.